Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 what's up, guys? Zdravím všechny u dalšího vlogu na tady mém kanále, kde vám ukazuju svůj rok v Americe jako výměnný student. Právě se nacházíme u jezera, který se jmenuje Star Lake. A za chvíli nás čeká hike nahoru na Freel Peak, který má 3305 metrů, takže to bude oficiálně moje první 3000. Tady si potom za chvíli hned postavíme stan předtím, než vyrazíme. A je to nádhera. Teď jsme teda na na opačné straně jezera, takže není tolik vidět na hory, co jsou tady kolem nás, ale prostřihnu to pár videama z druhé strany a jo, nádhera. Vyrážíme z tábora. Před chvílí jsme vyšli, jdeme třeba takových 2 minuty a jdeme po neznačené cestě, protože kdyby jsme šli okolo celého jezera, tak by to byla třeba dvojnásobná dálka, jako a to se nikomu nechce samozřejmě. Takže jsme vyrazili tady takhle po takovýmhle jakoby útesu. Musíme ho vyšplhat. No, jsem na to zvědavej. Snad to bude fajn. 3305 metrů, asi 550 metrů převýšení. Těšíte se. Freel Peak už je na dohled, je přímo tady na té levé straně. Každopádně je to něco málo přes 3 kiláky. Není to moc, jenom je převýšení asi 450 metrů, ale to je to docela v pohodě. Vypadá to míromilovně, tak uvidíme, jak to půjde dál. Zbývá nás asi 300 metrů vejškových pořád. Ale ty výhledy, ty stojí za to. Je to nádherný, jsem udechaný, spocený, taky tak moje vlasy vypadají, ale krásný. Zdravím. Už jsme dost blízko summitu, ten je tamhle. Za mnou je Peter, protože přece jenom je to obrovské převýšení na celá krátkém úseku. Takže to chvíli trvá, dáme si pauzy, nejde moc rychle, ale za to užíváme o to víc výhled, jo. A už je to třeba posledních 150-200 metrů a jsme tam, takže naprostá libovka. Yes sir. Jsme přímo tady, že jo? Summit. Freel Peak. 10 886 stop. Let's go. Nádherný to tady je. Krásný výhled 360. Ještě jednou všechny zdravím z vrcholu. Ostatní už vyrazili na cestu dolů. Tam jsou. Ale já se ještě kochám výhledama. Já si to zaostřím na sebe. Je to krásný. Opravdu skvělý hory všude okolo. Naprostá nádhera.
Takže zdravím. Už jsme zpátky na TRTčku, nebo jako TRT, zpátky na trailu tady okolo jezera. Jak tomu chcete říkat, to už si můžete vybrat sami. Každopádně jsem viděl třeba 1,5 nebo 2 kiláky zpátky do tábora. Tam si dáme večeři. Pak možná budeme rybařit. Má to být takzvaný fly fishing. Nikdy jsem nic takového nedělal, takže se na to docela těším. Ale uvidíme, jestli to budeme dělat dneska, anebo až zítra, protože přece jenom je to už přes 20 km tady ten celý dnešní hike s velkým převýšením. Takže se na to možná vrhneme zítra ráno a uvidíme, no. Tady se nám vaří těstoviny. No už máme hotový. Dali jsme si trošku salám, sýr. A taky nějaký rámen, takže naprosto ledovka, mám mega hlad, takže se jdeme najíst. Přichází na řadu umývání. Samozřejmě nádobí. Že můžou přijít medvědi. Takže musíš prostě umýt všechno. Nemůžeš nikde venku nechat žádný jídlo a tak. Takže jdeme na umývání. No. Look at the sunset though. Whoa. Oh shit. Asi na to budu potřebovat druhou ruku, takže... What? Asi na to budu potřebovat druhou ruku, takže přestanu natáčet. Takže, to by se s nějakým záhadným způsobem povedlo jednu vidličku pustit tamhle do vody. Wait. I'm gonna save it. What are you gonna do? Like take like I don't know. Some part of a tree to try to take it. I think you're kind of done. Wait. Oh, shit. A teď máme spadnout, takže jo. Oh fuck. Dude, isn't it now? Wait. How, even if it's gonna touch it, how are you gonna take it out though? That's not gonna work. I don't know what you're trying. You've made like a underwater broom. Podvodní koště. Too close and too far at the same time. Tell me what did you do? For what? What did you do like over there? What I happened? was a sporky. Because I throw it to the water to clean it, thinking that it's gonna just float, and they don't float. And just one of them got to It the didn't float. yeah, one of them just. Kdo by to byl tušil, že kovová lžička nebude plavat. Takže tak no, a už se nám schválil k večeru, začíná být zima jako prase. A já se těším spát, protože jsme dneska ušli asi 27 km. Asi s kilometrovým převýšením bych řekl, kilometr nahoru, 500 metrů dolů. Ten výhled tady je krásný, plavou tady nějaký kačenky vzadu, jsou docela pěkný, teď už jenom filtrujeme vodu a uvidíme, jak to půjde dál. No. Zdravím všechny z rána. Vybil jsem mi mobil přes noc, asi předpokládám, že to bylo zimou, protože jsem měl 50%, když jsem šel spát. Každopádně jsem teď nemohl chvíli natáčet, snídení už jsme měli. A tamhle v pozadí
určitě to vidíte, se rybaří, jak jsem o tom už mluvil, už jsem si to zkusil, ale neviděli jsme žádnou rybu, vůbec nula. Na to, že by se nějakou chytili samozřejmě, takže uvidíme, jestli budeme mít štěstí nadále, ale na nic to bohužel nevidíme, protože jezero je celkem takový vlnitý a žádná ryba na dohled, tak uvidíme. Jsme opustili tábořiště, vyrážíme zpátky, já nemám moc baterie, ale uvidíme, co se bude dát dělat. A je to zhruba 15 kiláčků, po tohle krásné jezero na začátku. Jen se stačí podívat na ty hory v pozadí a stojí to za to. Na cestě zpátky ještě poslední výhled na Freedom Peak. Tamhle máme. How was the hike yesterday? Awesome. Yeah? Dude, Best really ever. good. Teo? Incredible. Thank you Nice. guys for coming. Yeah, thank you for taking us. It was really great.